V našem městě se o uplynulém víkendu konala Tachovská pouť. Zdejší římskokatolická farnost při ní oslavila slavnost na nebevzetí Panny Marie. Centrem dění byl samozřejmě hlavní kostel. Nedělní poutní mši svatou celebroval plzeňský biskup Tomáš Holub. srpna vždycky na nebevzetí Panny Marie, tím pádem nejbližší neděle tohoto svátku je vlastně potom tady Tachovská pouť. Oslavili jsme letos s panem biskupem Tomášem, podařilo se nám ho uloupit, protože má nabitý program a těch zasvěcených kostelů Panny Marie na nebevzeté je obrovské množství, takže konkurence je těžká, náročná, ale to se nám podařilo širokými lokty si prosadit zácnou návštěvu. Pozvání do Tachova prý přijal Tomáš Holub velmi rád. Strašně rád, tam je jenom problém, že, jak řekl pan farář na začátku, těch kostelů, které mají dnes patrocinum, tedy poutě hodně a člověk musí jako biskup postupně ty jednotlivé kostely takhle vlastně objíždět. A jsem rád, že dneska došlo na Tachov. Od zdejších věřících se mu dostalo vřelého přijetí, nechyběly gratulace. Plzeňský biskup měl totiž právě v neděli narozeniny. Maminka chtěla, abych se narodil 15. na nebevzetí Panny Marie, tak to vyšlo o den později a když pak se takhle spojí, tak to je přesně to, že to můžu také poděkovat Panny Marii za ochranu pro můj život. Zajímalo nás i to, co říká Tomáš Holub dalším opravám, kterými v letošním roce prošel zdejší kostel na nebevzetí Panny Marie. Potřebného zásahu se dočkalo 10 vitrážových oken, část zdejší dominanty má také novou fasádu. Já jsem moc rád, že tady funguje spolupráce mezi městem a farností a řádem křižovníků, kteří zde jsou po celá staletí zodpovědní za ty věci, které patří církvi. A je to jenom radost toho, že věci, které jsou krásné, také mohou obšťastnit ti, kteří sem přicházejí, buď už jsou tady doma nebo jako turisté. Takže děkuji moc všem, kteří se na tom podílejí. Jak už zaznělo, Tachovská pouť, při které se slaví svátek patronky zdejšího hlavního kostela, probíhala po celý víkend. Včera jsme tu měli koncert, který pořádal Městské kulturní středisko, měli jsme tu ještě večerní modlitby, nešpory, měli jsme tu rozjímavý růženec a dneska ještě při bohoslužbě jsme žehnali zájemců bylinky, protože slavnosti na nebevzetí Panny Marie je zvykem, tradicí žehnat na sbírané bylinky, květ lípy, meduňku, mátu peprnou, cokoliv, co kdo potřebuje. Slavnost na nebevzetí Panny Marie je pro naše město akcí tradiční, která se tady slaví po staletí. Založení kostela je datováno do roku 1329. Na podzim by ale Václav Vojtíšek rád uspořádal slavnost pro Tachov zcela novou. Záleží na tom, jak se bude vyvíjet koronavirus. Měli jsme tu letos v plánu s místními myslivci udělat možná poprvé v historii tady svatohubertskou mši svatou v listopadu, ale jak se bude vyvíjet situace s koronavirem, jestli opravdu budou omezené počty lidí při účasti na bohoslužbách nebo ne, to dneska opravdu nikdo neví.